Ozkoušet si dýchací masku, oživování nebo naučit nezbytně nutná telefonní čísla na záchranné složky. To je jen zlomek programu bezpečnostní průpravy dětí v mateřských školách spolku Prevence dětem. Na učenou školku přijedou zaměstnanci jednak hasičského záchranného sboru, potom městské policie a speciální, to znamená záchranné služby. Je to služba, která se zabývá právě tímto školením. Děti se neučí první pomoci, ale to, co by měli dělat, pokud se setkají s požárem, úrazem nebo dalšími nepříjemnostmi. U hasičů je to riziko a prevence před ohněm. Městský strážníci zase dělají osvětu, co se týká bezpečnosti v provozu, jak správně přecházet, mají tam osvětu před nějakou šikanou, před nějakým dětským násilím, o tom, jak by se k sobě děti měly chovat. A my jakožto záchranáři máme prevenci těch úrazů. Program bezpečnostní průpravy sklízí u dětí v mateřských školách velké ohlasy. Asi nejvíce zaujalo stanoviště záchranné služby. Bylo to skvěle, hezky a dobrý. Záchranka. Mně se taky nejvíc líbila záchranka. Praha myslí na bezpečnost nejen dětí v mateřských školách, ale i těch starších. I pro ně jsou připravené nejrůznější preventivní programy. No, obdobný program je pro děti záchranných škol, ten funguje také. A pochopitelně střední školy jsou taky určitým způsobem, tak to řekněme, školení. O úspěchu programu jasně mluví i čísla. Od roku 2012 byly díky němu proškoleny tisíce dětí. Jaroslav Šetlík, Televize Praha.